Tady je 10 běžných návyků milionářů dle tohohle článku od CNBC. Návyky naskromáždil finanční expert Faron Daux od svých nejúspěšnějších klientů. Za prvé vyhýbání se dluhům, například z kreditek. Za druhé kupování aut rovnou místo leasingu. Za třetí vytvoření finanční rezervy, tedy mít v záloze alespoň 6 měsíčních platů. Čtyři investování alespoň 20% z vašeho příjmu měsíčně. Za páté, využívání všech benefitů, které nabízí zaměstnavatel, ať už jde o pojištění, vzdělávání se, akcie ve firmě nebo cokoliv dalšího. Za šesté, neutrácení nad vaše poměry jen proto, abyste drželi tempo se sousedy. Za sedmé, šetření a hledání úlev na daních, samozřejmě v mezích zákona. Za osmé, budování více zdrojů příjmu, za deváté šetření na vysokou dětí s předstihem, tenhle bot je ale relevantní spíše pro USA. A nakonec za desáté čerpání zrad ostatních, neboli umět si říct o pomoc. Sledujte můj profil pro více typů.